Zdravím vás, já jsem Mike ze Sewer Studios. O seriálu Ren a Stimpy jsem tu už mluvil. Je to jeden z mých nejoblíbenějších seriálů i po tolika letech, k čemuž hodně přispěla i jeho orientace na starší publikum. Přestože seriál běžel na Nickelodeonu, většina fanbáze se určitě shodne na tom, že rozhodně pro děti nebyl. Téměř každý díl obsahuje minimálně jednu scénu, která to dokazuje. Nejedná se vždy jen o vulgární materiály, často jsou to prostě jen politické nebo historické odkazy, které děti prostě nepochopí, a nebo prostě jen drastické šílenosti, které neznají mezí. Všechny tyto momenty jsou však velmi zajímavé a protože jsem ještě neobjevil nikoho, kdo by se tímto tématem dopodrobna zabýval, připravil jsem si pro vás 5 momentů z Rena a Stimpyho, které unikly cenzorům. Na začátek chci říct, že automaticky diskvalifikuji reboot Rena a Stimpyho z roku 2003, protože ten už má nálepku 18+, a protože se o něm prostě nemluví. Beru tedy v potaz jen prvních 5 původních řad, které byly vysílány na televizní stanici pro děti. Taky tu samozřejmě budou spoilery, ale nemyslím si, že v Renovi a Stimpym se jedná o něco nějak závažného. Pojďme tedy skutí do toho. 5. místo. Jak doopravdy vyhnuli dinosauři. V díle Prehistoric Stimpy ze 4. série vykládá postava jménem Wilbur Cobb hlavním hrdinům o dinosaurech a na konci epizody se dostane i k tomu, jak dinosauři vyhynuli. Protože se jedná o velmi senilní postavu, vymýšlí se různé blbosti, jak k tomu mohlo dojít. Dinosaury zničila televize! Dinosauři si mysleli, že jsou superhrdinové a zabili se skokem z budovy. Potom dostane jiný nápad. Dinosauři vymřeli kvůli bolestivým hemeroidům. Jo, nevím, jestli to je úplně to nejlepší slavíčko hodné pro dětský kanál. Nicméně Wilbur to nakonec úplně dorazí ještě lepší hypotézou. Dinosauři vymřeli, protože si uspali trávicí trakt análními kolíky. Nevím, jestli bych se k této teorii přikláněl. 4. místo. Oslava v plném proudu. V poslední epizodě druhé série jsou Ren a Stimpy královskými kanadskými jezdci na jacích v kiltech, na což jsou patřičně hrdí. V jedné části epizody zpívají hymnu svého spolku na melodii anglické hymny. Po rozpívání jásají, házejí do vzduchu klobouky a střevo z něj tryskají výkaly. Jo, tedy je pravda, že přestože to střevo je vidět na obrazovce celkem dlouho, ten výkal je tam vidět pouze na 3 snímky, což je přesně 8 vteřiny. Takže chápu, že tohle cenzoru mu určitě mohlo nějak uniknout. Ale nebojte se, sledujte dál a dovíte se i o momentech, které nesouvisí s koncem trávicí soustavy. 3. místo. Stimpyho pupík. Kreslené seriály v sobě často skrývají nějaké ponaučení nebo radu do života. Ne tak často to však bývá o škodlivosti masturbace. Díl ze 3. série s názvem Jerry the Bellybutton Elf pojednává o tom, že si Stimpy začal hrát se svým pupíkem a dospěl to k tomu, že celé dny a noci nedělal nic jiného. Rena to velmi znepokojuje, avšak Stimpy je stále závislý a dál si se sebou hraje. Nepřijde vám to dostatečně zřetelné? Pak pohleďte na tuto scénu, v níž si Stimpy strčí do pupíku prášek do pečiva a ocet. Díl pokračuje tím, že Stimpy do svého pupíku vleze a čeká tam na něj Jerry, pupíkový elf, který nakonec Stimpyho i s Renem sežere. Jaké ponaučení z toho plyne, to nechám na vás. 2. místo. Heimlichův manévr. Epizoda It's a Dog's Life ze 4. série je celkově dost bezostyšná. Je daleko více ponurá než zbytek seriálu, což značí hned začátek, v němž jsou Ren a Stimpy hned posláni do plynové komory. A spíše než humorně působí dost děsivě, proto je na ní pohlíženo jako na černou ovci seriálu Ren a Stimpy. Jedna scéna však naprosto překračuje meze. V této epizodě jsou Ren a Stimpy adoptovaní starou dámou, která je tak říkají ze staré školy a uznává klasické křesťanské tradice, na což titulní hrdinové doplácejí. V 5. minutě od ní dostanou k jídlu 2 obrovské granule a Stimpy se jim začne dusit. Ren mu okamžitě přispěchá na pomoc a provádí Heimlichův manévr, jenže to si stará dáma převede trošku jinak, vzhledem k tomu, jak celá situace vypadá. Ano, ta paní neví, že Ren se snaží zachránit svému kamarádovi život, ale myslí si, že s ním provádí takzvaný zakázaný akt. Kvůli čemuž je pak oba potrestá. Nejedná se tady o žádný vtip, ale o velmi důležitou součást děje. Celý dojem pak kazí i fakt, že situace nemá působit komicky, ale spíše jednoduše děsivě, což se jí docela daří. Rozhodně na vás celá tato epizoda zanechá takový ponurý depresivní dojem, čemuž napovídá i hudba, ale tento moment je rozhodně třešničkou na dortu. No a dostáváme se k prvnímu místu. Fíren. Zobrazování Hitlera v kreslených seriálech pro děti
byla před válkou a obzvláště během ní klasika. Jenomže to kdysi byl i rasismus vůči černochům a Asiatům. V těchto případech se prostě jednalo o protiněmeckou propagandu ze strany USA za účelem vzbuzení vlny patriotismu a posílení vojenských sil. Po válce se však dost změnilo a nacismus se stal zakázaným tématem, protože by mohl negativně ovlivnit dětskou mysl. Ren a Stimpy si však nikdy neberou servítky a snaží se překonat hranice, jak jen to jde. V epizodě z třetí série s názvem Ren's Bitter Half Stimpy nedopatřením rozdělí Rena podle dvou dominantních částí jeho osobnosti na zlého Rena a netečného Rena. Zlý Ren získává stále větší moc a pustoší vše kolem sebe, v čemž mu netečný Ren nebrání a Stimpy na to není dost silný. Na konci dílu se nám ukáže hypotetická budoucnost, v níž se zlému Renovi povede vytvořit si mnoho svých klonů a vybudovat si kult osobnosti. Tady se to však dost zvrhne. Ano, tohle nemůže snad nikdo přehlédnout. Zlý Ren je Adolf Hitler. Nepomáhá ani Ren Jungend a tento znak, který je zřetelným odkazem na svastiku. Záběry na zlého Rena také ukazují, že má na pravé ruce červenou pásku právě s tímto znakem. V tomto případě mi tato situace přijde tak moc absurdní, že se vážně stává komickou. Přesto je však pravda, že kdyby tuto scénu viděl malé dítě, což by na tomto kanálu mohlo, mohlo by to v něm vyvolat pocit, že tragédie jako holokaust jsou k smíchu. Něco podobného platí o všech takových scénách. Ren a Stimpy je určitě skvělý seriál, ale nemyslím si, že patří na televizní kanál určený pro dětské diváky. Nehledě na to, že i dost scén, které jsem nezmínil, působí vážně děsivě a v nejlepším případě takto seriál naprosto přichází o svou cílovou skupinu. Sám tvůrce John Chrisfellus si se k tomuto vyjádřil slovy: Ren a Stimpy není seriál pro děti. Tak tady to máte. Jak se k takovým scénám stavíte vy? Určitě mi napište názor do komentářů. Pokud se vám video líbilo, dejte našemu týmu odběr a lajkněte toto video. Majp se s vámi loučí.